Zprávy z regionu můžete sledovat každý týden až do neděle, vždy mezi 5:00 ranní a půlnocí. Opět jsme si pro vás připravili reportáže z toho nejzajímavějšího. A událo se toho opravdu hodně. V prvních třech reportážích si ještě připomeneme Klatovskou pouť. A to folklorní festival, program v Autonejdl a Klatovskou heligonku. Některé silnice jsou v Klatovech již opravené, avšak v tomto týdnu odstartovaly další rekonstrukce a s tím i spojené objížďky. Sbor dobrovolných hasičů v Radinovech oslavil 90 let od svého založení. V Balkovech proběhlo každoroční setkání u kapličky. Hojsově stráži zahrál orchestr Vivat Familia. Pozveme vás na výstavy na Klenovou. V Klatovech uspořádali festival pro mladé Open Air Lázně. A na závěr se podíváme na další kolo Chodské noční hasičské ligy. Ve filmu týdne pokračujeme druhou částí Bystřické traktoriády. To stačilo Jiřívu pouze na 11. místo. Sledujte od úterý do neděle vždy v 9, ve 13, v 18.30 a v 9:30 večer. Léto je v plném proudu a tak si během července a srpna zopakujeme některé magazíny. Do vysílání zařazujeme od středy na konec zpráv z regionu. V 11.15, v 17.15 a v 21.15 od čtvrtka do neděle vyjíždí limuzína s Mírou Hejdou. Jaký je to pocit, když na váš koncert přijde 73 tisíc lidí, bude vyprávět Richard Krajčo? Na očku star, protože jsem star. Jako starý, ne jako star. To nemůžu říkat, nebo mě budou hejtovat. Ve filmu z archivu si naposled připomeneme mažoretkovou skupinu Bonbon Klatovy. Sledovat můžete od čtvrtka do neděle, a to v 11.30, 17.30, ve 20 a o půlnoci. V pondělí po Toulkách po Šumavě startují opět nové zprávy a filmy. To vše v televizi Film Pro, kterou můžete sledovat kromě kabelových televizí i na internetu na www.filmpro.cz.